U toho zase dělá tvoje babka. Kde? Míšo, vidíš tu díru? Kde? No tady, tu tečku. Na to směru. No tak já tě nahrávám. Oběž si. Víš, okej. Ne, to takový vzduch to máš. Děcko, nemáš nožky? A propisku? Kiki? Na? Zuzko? Zuzko? Já mám nápad, hej Zuzko? Co? Nic. Ty nenatáš. Řekni, že to ne. Zuzko? Počkej, Rostio. Můžeš si natočit tvou okrvenou nohavičku? Počkej. To nejde. Tak to myslím. Tak, kde to má být?